Aleš by mi dal nějakou volen, pane Dobku. No, takže... Je tam čvrdeček? Jo. Dobrý, už nadáváš, pičo. To vidím taky, když to je to. No, takže... Je, hle, já vážně nemám zuby. Ne? A nevadí. No, chudák jeho telefon. Vypadá jak z kapely ZZ Top. Teda ještě ne, to chvilku potrvá. No, ale... to nevypadáš, taky nemáš, taky vůz fakt nemáš. No, právě, že s tím to bude chvilku trvat. No a... Takže tady máme nového herce, který teďka leží. No, ale on než přijede Aleš, tak se to dozví, to je jasný. No, já jsem nějaká mrtvolná bytost. Zmarzu, pičo. Zmarzu. Ale pořád, jo, jsem zmarzu, ale pořád ještě. Jsi z Venuše, ty jsi z Venuše. Jsi volá ženský jsou z Venuše, ne? To je volno video, to se nepočítá. No právě, proto jsem to udělal. No. Hej, stopy, ty jsi volovaný na to, nejde se konej, no tak to začíná v tom. Hele, na čele tedy mám takovou, nevím, co to je, nějaký takový stroupeček. No, já si spíš myslím. Myslíte ho jenom vidět. Jo, to taky. Ale myslím si, že mě někdo dělal lobotomii. Přes čelo, debile, přes oko studilám. To je fuk. V dnešní době už je modernější technologie. Takže asi tak. Přes čelo, ano. No, jasně. Tak třeba se mě jednou rozsvítí, ví. Co se ti rožně, prosím tě? On to nevím ještě. Chtěl by to vepřel nějaký, jo. No, rožníme. Jo. No. Dal bych si salátko. Ty píťo. Takový vesmírný salátko. Na třech rožních. Znovu budu si to třeba objeházet potom, aby to znovu sbíral, když budeme dělat video, že uděláme jídlo. Ježmarja, já už si chci. Chudá to. Chudá to. Furt si stěžuje. Ještě ne. Furt si stěžuje na telefon. Maria chudinka, to říká on mě. No, tak já nevím, co už bych chtěl říct dalšího. Takže zatím vypínám satelit, jo? Ne, řekni, že čekáme na Aleš, já bych říkal, že jo? Ano, to jsme chtěl. A bude pokračování, jak vaříme? Jo, vaření s klukama. Takže už to s není. S klukama? No, to taky. Ale s ženskýma půlkama, ne s chlapskýma. Že když koukám na ty jejich zadečky, tak jako to by nešlo. Máš co mluvit? Se nechytáš. Vůbec se nechytáš. To bych naprděl, vole. Co? Tu půlko, vole. No, vidíte to? No, ty nevidí ho právě. No, nevidí, no. Sakra. Slyšel, jak půlka mluví. No, dobrý, tak zatím toho necháme, jo. A zdraví vás jinak. Panky, Itík, no a to by dáme jako přezdívku. Já to ještě vymyslím. Jo, tak on to ještě vymyslí. Vymyslí, jo. Tak jo, a zatím tě peru. Po moje smrdí. Jo, po moje smrdí. Takže, zdraví vás, jo. Teď do pokračování, jak jsem říkal, jdeme vařit. Takže, předávám telefon tady Smetanovi. A jsme tady nás natáčet, jak tady s Lukášem, s ITčkem, tetra. Budeme vařit, jo? Je bingos! Pojď. No to bude, a kde? Los ty los. Bacha je. Co teda půjdeš, je bacha? Je ty kundy. Ne, ten, to je na upíry. To bylo na upíry, ne? Pan Zrauš, ne? To je na upíry. Tak,
šup. Jupi. A vaříme s lukama, jo? Když to uřížu, si to posedu. První kus. Posouváme. Chudáci technické služby města Pardubic. Se dáme stopení. Co furt já mám všechno si vzát, ty vole. To střídání. Masíčko. Co nám koupil pan Bejr. Jdeme to. Poslím. Klikovička. Takže, prosím pane, ukaz. Polreich, mistr Polreich. Polreich je sráž. Můžu říkat tohle videa. Polreich je pí. Super. Kožení ano. Potřebuji kudy. Mám. No máš. Prosím pane. Děkuji. Vidíte? Tímhle tím se vražej Ondrášovi. Ty řízky samozřejmě, jak jinak. Tak to napřed, to ne.
Ne? Právě, že ne. Ještě. On nemůže natáčit dvě věci naraz. Mám to... Kdybych udělal ohej. No to se teda rozřezalo. Ach jo. Kde zvoní? Já? Ano. Zvoníš? Předávám. Můj mistr, ne? No. Ach jo, tak. Je to ono? Asi máš to. Ano, prosím. Proč? To je pro tebe. Haló? To... Ne. Tak jsem natáčel jeho nohu. No. Takže, tady se díváme, jak pan mistr tesař tesá své řemeslo. Dej mi ju k telefonu. Vyřeš to, ti nevolám. Aha, já nějakého vítěl. Tak sám na to. Dej mi to. No. Jakého výtíka zase, pane bože, špatné číslo asi. Tohle číslo má tady pan Smetana. A já jsem panky a mám tady ta jednoku, tady mám s sebou. Žádný výtě tady kurva není. A to si s tebou nedělám prdel. Děláme řízky, jo, když tak. Děláme řízky. Ano, ty debile, že to uledělo. Jo, říkám ti asi špatné číslo, no jsi si jistá. Se jmenuješ Vítek. Kolik je tomu Vítkovi let? No. 59, tak to fakt nemáš. Ne, tak to je fakt asi špatné číslo. Ty jsi někoho kdo telefon? Prej ne? Tak já nevím. Na to, jak přišli. Prosím. Cože? Jsi smrdíku nebo co? Čipni to se. Já jsem to čípnul. Ty to uvěřil. Jsem ho našel, ale říkal. Jsi ho našel? A jsi usínka to? Právě, právě. Jsi víc. Debil. Tohle se nedělá. Kde jsi ho našel? Ublávě. Lansku právě. No, to zalej zpátky. Co? Zalej zpátky. Co mám dál? Na talíře, kámo. Natáčej, jak on vaří. Já to vyřeším. Vánsku jsem ho našel. Vánsku. To pro to je možný. Co? Je mě bolí ruka. Telefon mám dát na fízli, kurva, se ptá. Co jsem provedl? Já jsem právě neznám toho brcání. Já ho neznám, víš co? Co jsem provedl? Já říkám, to díka znám den a prý ho našel v Lansku. Já jsem telefon našel v Lansku, tak. Takže teďka co mám dělat s tím telefonem? Mám dát na ty kýzly nebo jak? Thank you.
to nějaké řešení. Jinak kdybych nechtěl, tak vám nevolal zpátky, chtěl jsem to nějak nezajímal, prostě vyřešit to. Jo. Tak bohužel, no, jak s tím lidi vám nepomůžu. Tak, punk's not dead. Co máš na Dánsku? Co říkala? Na Venga, mám jenat. Mám rád na policajní ten problém. Ne, nej. Nasrát. Pokud si ho nechám. Já jsem škud, bych určitě na policajní nehrál. Já bych to dal, kámo. Já taky. A tě klid. A i když to je sračka. Tak díváme se, jak pan Lukáš, který profesionálně dělá řízky. Tak. Stejky vlastně. To je síla, co? To je síla, Filice. To je síla. Co třeba to teda posulit takhle? Takže... Jsi to nějak rozpadl. Takže to bušíš, vole. Když to bušíš, jak to zlupí dobré, ty vole. To mi dej, to s ním. To mi dej. Sirovi? On to jde. Já mám Drásťovi. Proč ne? No. Jo, to dělám trošku jinak teda, no. Ne. Tak to mě dělal od toho hovězdího. Nehledí, no vidíš. To by tři aspoň. Ne. Tam je to letěl. Budeme se s po pánu. No nic, dej tam stopping. Stopping. Tak to upácám z jedné strany. Já tam to vlastně dávám tolik. A tak nechce. No. Dívejte, jak Bruce Loss dělá jídlo, jo? To bude hodně silné. To jsi posral, ne, tyjo. To je zamilovaný kuchař. Tím se kroutí jenom jedním směrem, jo, když tak. No co já si dělám? No, ty děláš s tím tohle, jo. Když máš to, dělej se, ale do prdele. Ano, pan kuchař se naštval. Hygiena hadr. Tak do toho masa se to musí nějak dostat, jo? Když už teda nedělám marinádu. Jakou marinádu? Třeba olej do misky a například to naloží. Česnek. To je jedno, hostica. Je to jedno, co tam dá. Ano, poslední, ne. Kdyby to bylo pivo, tak bych to udělal. Pivem OK, a ne, tady tím hnusnou sračkou. Nebo tady tím hnusným píp. Tak ty píp, nachystej to píp a já udělám oheň. Už tam to ještě, tady to nic, že ještě ne. No ještě tady jsou... To bude lahůdka. Co si tomu dáme? Chleba. Jedině. Ještě bych to potřeboval horčicí, kdybych nějakou... Není.
Takže, nějaký vtip k tomu třeba. Vtip, já ti ho řeknu. Hele, přijde chlap do chaty, rožne a chata nikde. Hustý, co? Říká kape vrtutí. To je hustý, co? Říká kape vrtutí. Viděl? A nebo v medu? To je kurva hustý. Ty vole, že bych to potřeboval medem. Ne. Ne. A nebo tou ne. Omáčkou? To až potom. Ale nejdřív, vážní přátelé, diváci, se zapamatujte. Takže stopping, jo, na cígo. Pak budeme nahrávat dál. Čus, bus, autobus. Jebat. No, takže tady máme nového merce. Jmenuje se Smetana. Orchestr. Orchestr. Orchestr prostě hadra. A jdeme dál. Kluci a dívky. Jdeme mlátit řízky. Kletat řízky jdeme. Hodně lidí nad tím přemýšlí, že mlátit řízky. Tak jdeme fakt zmlátit. Joj. To vypadá jak holčičí pochva. Fůj. A tím je zoptimus. Prej, fuj, to jim dělalo. Tak to je docela jako našekadeno. Máš jiné pochvy? Dobrý, stačí. Ještě víc, jo? Teď to vypadalo jako rozmálcení děti, ale no to je kudo. Ahoj tati, ahoj tati. To vypadá jak podprsenka, ale trošku v jinom těch rovně. Sakra, tak se hnalo. Takže. Je. To by bylo. To by bylo, kurva. Tomu se říká miska. Ano. Miska 2.19, jo? Když už nic, tak něco. Takže nějak pochcat, nasrat, vole. To je dobrý. Je. Tak, a teďka prej, jdem udělat oheň. Fajrujem. Přidej žezlo. Seš. Já to se neudělám. Protože... Potřebuji odvedl pomoc. Jakou? Chceš koukat? Takže musí umět udělat oheň. Já jsem se postaral o maso. Píče, jsi špěnek prděl, ty vole. Já taky. Tašky jsou základ, jo? Takže vážení přátelé, takhle vypadá, když děláte u své bydlení oheň. No. Na sporáku je vaření. Ne, nepotřebuješ ani sporák. Však ne. A já jsem chtěl tomu tak. Sporák je brženský. OK, trošku blesku tam hodíme. Suchý vypadá jak tout. A besek nám to nechytne.
Tášu. No? Zapalovač. Nemám, nemůželi. Los ohňos. No a chytáme se. No a už to fajruje. To je ten anální kolík, ne? Anální kolík. Jo, budeme tady běhat za chviličku úplně v plamenech. Lidské pochodně. Lidské pochodně. Šup, hoříme. Hoříme. No pak možná hoříme. Na poprvé. Teďka přijde mega vítr. Že to odfoukl ten kameramana. A jdem dolů. To ne, protože to provencalské koření by potom jako stalo zaujímavé. Los Pánečkos. Los Oleos. Un momento, por favor. To je olej z panen, jo? Je to panenský olej. Tak bacha. Já jsem dělal fajn. Dobře, no, tak já jdu na to teda, no. Manko, tak ty vole. Babičko, čaruj. Kdyby to bylo... Slovitné, ne? Ne, to ne, ale kdyby to bylo mnoho, že? No, tak to je
zradivej. Ne, los kundus. Šupos, ne? Pánvička v plamenech. Ne Aljaška, ale pánvička. Tady malo, nemám chvíli. No já, teďka tady budeme čekat všichni. Tady. To jsou já. Málo, co mají. Jamy, jamy. Tady jdem právě nebej. No jdem prací, když to samé. Takže by to chtělo vidět. Dobře, tak to je to. Na ubytí. Kurá, pan Vítka, byla. Jenom první. Tak si musí Pupinko, či to bylo smaju? To je pupinko. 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 Má, to si jde. To si pálo. No, no. No, oni dělat sádlo, ty vole. Tak já jsem neměl jich kopný. Já jsem chudák, já musím jít. Nechce to už otočit. Nechce to už otočit. Nechce, jestli to už nechce otočit. Nechce. 200 minut. Takže jenom to. Dejme to. To je, že možná ne. Musí jak pivo, vole, hladě do tebe. No, to je to. Thank you.
Jo. No. A to nějakou nepěne. Jak to vajlo? Tady jsou moje chvály. Jo, no. Mám to stopnout.